Krásné odpoledne. Ahoj. Ahoj. Vítám tady fashion terapeutku Táňu Havlíčkovou a taky Kateřinu Burešovou, která se přihlásila do naší proměny. Dobrý den. Kateřino, pojďte nám na úvod říct, proč jste se vůbec přihlásila do proměny? Co jste cítila na sobě za problém? No, mám se vracet po 5 letech mateřské do práce a mám pocit, že v té skříni není nic, co bych si mohla vzít do práce zpátky. Mm-hmm. A když jsem přemýšlela, kde by mi mohl pomoct, tak jsem narazila na Táňu. Mm-hmm. Tak jsem a tu. Co jste teda dělala za práci, než jste šla na mateřskou? Učím na střední a vyšší odborné škole, mm-hmm. takže bych mezi ty puberťáky ráda přišla v něčem, co je hned ve dveřích neodprejskne. Mm-hmm. Tak je fajn, že nemáte daný dress code, že třeba nejste letuška nebo něco podobného, kde tam už to vlastně vymyslí firma za vás. Tak já doufám, že vám pomůžeme určitě. Co říkáš, Táňo? Přijdeme na to. Určitě. Je krásné, že vlastně u těch žen, které se vrací po mateřské, jo, protože vlastně i žena, která je youngová nebo jinová, to je úplně jedno, tak vlastně tím mateřstvím, já tomu říkám zjínový, jo, protože my jako matky jsme tady proto, abychom se věnovali dětem. A dítě potřebuje maminku, která bude číst pohádky a pečovat a milovat, a nepotřebuje matku, která sedí u notebooku a řeší, jestli teda už odeslala ten mail nebo ne. Takže vlastně my, youngové ženy, velmi zínovíme. To znamená, že vlastně nám jako kdyby odplaví se těmi hormony, jak se nám to tělo mění už v jiném stavu, tak vlastně s nás se stávají jinové matky. A to je právě pro spoustu těch matek youngových a třeba pro sportačky jako docela šok hormonální jako a mentální, protože tělo jinový a ten mentální rozum říká, wow, já jsem byla vždycky taková akční, jo. Mm-hmm. A teď najednou, jako prostě najednou má na všechno klid a všechno řeší jinak, jo. Takže vlastně to, když Katka řekla, posledně jsme měli i Paulu, tak vlastně to jsou maminky, které se vrací po mateřské a teď vlastně oni nejenže vrací se do toho procesu té práce, ale oni vlastně můžou i měnit, vlastně jim se začalo zase zpátky vracet ta třeba původní podstata, což teda na první pohled se mně zdá Katka jako youngová, jo, uvidíme ještě. Uvidíme, to ano. To je jenom první pohled. Ano, jo? První už profesionální oko. Tak Katko, pojďme se tedy vrátit do doby, než jste šla na mateřskou. Co jste třeba ráda nosila za oblečení? No, asi to byl taky ten chaos té skříni. V létě hodně ráda nosím šaty. Buď to úplně po kotníky dlouhé, anebo krátké právě nad kolena. Nikdy na nic mezi tím. A nebo sukni s nějakým topem. A v zimě zase nejradši kalhoty. A, no, do práce jsem nosívala hodně i košile jednu dobu. Ale teď, když se na ně v té skříni podívám, tak jako se mi do nich vůbec nechce. A to je ta pohodlnost maminčina. Je to přece ono, že vlastně ta maminka potřebuje, aby byla vlastně, aby mohla doma rychle uklízet a přemíkat děti a podobně. Děti. Tak musí být pohodlná hlavně, což... No, teď jsem doma pohodlná, teď, no, přesně tak. Já bych chtěla být jako elegantně nebo pěkná tam v té práci, ale nelíbí se mi moc to oblečení v té skříni k tomu. My ho vyměníme. Pojďme ale ještě, já poprosím i režii, aby jsme měli trošku představu o tom vašem šatníku, aby nám ukázala vaše fotografie. Tak tady už vidíme první kousky z Kaččiného šatníku. No, to vidím takové jako hodně sportovní. Ano, no, uvidíme, to teď nosím ráda dál. Právě na hřiště. To je zase můj letní modílek, to je oblíbený. Romantické hodně. No, to je takové trošku avantgardní. No. Vidím, že tam najdeme asi všechno taky lehce avantgardní. No, to je taková směs, různě, hodně barevná. Jak mám vidím. Ráda barvy. Mm-hmm. Ano, to je takové hodně sportovní. No. No, šatník, to je barevný a je tam chaos. To teda, ano, to ano. Je. To tam je, teda hodně barevný. Boty, no, tak tam vidím taky všeho chuť, no. Taky tam jsou asi tři styly. Tady vidíme dva, že, styly, takže to je tak jasný, no. No, tak za mě teda trošku chaos, no, i když nějaký náznak tam byl, jo. Já si myslím, že tam je tak náznak dvou, tři stylů. A je fakt ještě jednu věc, řeknu, že maminky, když jsou na mateřské, tak potřebují hodně energie. Takže hodně maminek právě jde do barev, protože barvy nám tu energii nás podpoří, jo. Jako jasně, kdybychom chodili pořád béžové a šedé, tak ta barva je taková, která nám nedodává tu energii, jako kdyby ten fresh, ten oheň. Takže vlastně oni i to, co nosí maminky, je fakt hodně barevné, jo. Mm-hmm. Ale jako je fakt, že je třeba od toho šatníku se trošku jako odstřihnout. Ano, to určitě ano. A jít dál. Ano, tak Katka už sama říkala, že s tím šatníkem není úplně spokojená. Jaké třeba jste nejradši nosila barvy před mateřskou?
No, všechny možné. Hodně barevné. Nemoc takové ty podzimní, ta béžová, šedá, hnědá, ale spíš právě barvičky tyrkysová, růžová, červená, žlutou má. No, já bych řekla, že rebelka to určitě nebude. Můžeme začít vylučovací metodou. Ano, rebelky měly černou. Ano, jak je vidět. Táňo, tak teď ti nechám prostor, aby ses trošku zabrouzdala do té rodinné historie. Tak já třeba si jako, já vám tak jenom prozradím, boty jsou avantgardní. Jo, ano. Boty jsou avantgardní, to vidíme. Můžeme se podívat na byl. Boty jsou avantgardní, náušnice jsou hezké, trošku elegantní, jo. Ty hodinky jsou taky trošku elegantní, jo. To tričko je taková trošku batika, takže tak lehce něco mezi ležerně sportovním. Ano. Teda ležerně avantgardní. Jako máme tam kousek těch avantgardních, kousek ležerních, takže je to jako kdyby směs yin-yang, jo. Mm-hmm. Ale my ve směsi většinou nejsme. Teda ne většinou, ale určitě. Takže Katko, zkusíme se vrátit trošku do dětství, protože dětství je vždycky základ, jo. Dětství je prostě alfa omega. Tak popiš nám, co jsi dělala jako dítě, s čím jsi hrála. Jaká jsi byla jako holčička? Spíš taková ta aktivní, že jsem chtěla pořád něco tvořit a nějaké panenky mě nezajímaly moc. Spíš taková, pořád jsem se ometala mamce prý v kuchyni a chtěla jsem pomáhat a stavebnice mě bavily pucle a hry, šachy, prý už jsem brzo začala hrát. A taková spíš akční, ne úplně takové to typické panenky a koutě, no. Což v podstatě ženy my už víme, že takže to vypadá velmi romantička. Velmi youngové dětství. Jaký byl výběr školy? S čím, jako kam jsi chtěla jít, na kterou školu? Byl to tvůj vlastní výběr, nebo to byly rodiče? Byl, no, to bylo takové, tatínek chtěla jít na konzervatoř a to jsem mu nesplnila. Ano, takže jsi na něco hrála v tom případě. Zpívala jsem od 4 let a hrála jsem na flétnu. A ve sboru jsem zpívala a potom později v kapele a no a on si přál moc, aby šla na konzervatoř, ale na tu flétnu, což teda tedy, to by neprošlo u mě a to jsem se poprvé sekla a šla jsem na gympl, protože jsem si říkala, s tím pak můžu dělat cokoliv. Ano. A tu hudbu jsem pokračovala dál. Takže školu jsem si prosadila víceméně sama. No. Takže gympl a pak další? Pak jsem šla studovat angličtinu a hudbu, protože mě bavila angličtina, protože mě bavila ta hudba. A zase jenom jsem si říkala, ty dvě věci mě baví, tak budu dělat to a pak uvidím, co z toho vznikne. To je ale dobře, že jsi to prosadila, protože... To je, ano, silná osobnost. A teď děláš teda jaký obor, v jakém oboru? Učím na středně vyšší škole, protože upřímně jsem chtěla mít prázdniny pro děti. A, to chápeme, a to klidně to řekněte. My to naprosto chápeme všechno. Mít to zázemí pro tu rodinu. A obor? Angličtinu učím. Angličtina. Uh-huh. Dobrá. Kdo by nechtěl mít volné léto, že jo? No. Ano, to je super. No, jako, já tam cítím teda silný yang, což si myslím, že i diváci budou jako taky cítit, že tam jako ta yangová, ten drive tam je. Ano. Jo. Podle těch barev, kdyby tam zůstaly barvy, to ještě uvidíme, protože samozřejmě budeme zkoumat dále, tak podle těch barev by to mohlo být i sportovní, lehce. To bylo i vidět jo, na tom šatníku. Ten šatník je opravdu tak barevný, že by mohl být sportovní. Ale zase na straně druhé, třeba se jako ty šachy, to jsou takový zvláštní, že třeba sportačka by neměla asi jako trpělivost na šachy, jo? Protože sportačky jsou velmi akční. Jako Katka tu akční energii má, jo? Ale jako aby třeba jako to dítě bylo schopno, nebo asi si říkala, brzo jsem se naučila šachy, tak jako to sportovní dítě potřebuje přece jenom ono jak prostě jak papiňák nabité tou energií a vůbec sportáci, takže třeba z šachy nedovedu si neviděla jsem sportáka, který by hrál šachy. Jo. Sportovkyně moc nejsem. No. Víš, ono to nemusí být, jako může to být jako potlačené, jo, ale tady se mi zdá, že asi ne, že tam je spíš no, já mám asi jasno, teda. Tak to jsem zvědavá. Já mám jasno, ale neprozradím. Já to neprozradím. Neprozradíme ještě. Ale je to ještě jangový něco, styl určitě. Třeba rodiče, myslíš, že rodiče hodně zasáhli do toho? Já si myslím, že určitě, protože mě by zajímalo, jestliže tatínek, která víme, že chtěl, že tě podporovalo ve hře na, v podstatě jako k hudbě, takže nám zkus prozradit, jaký byl tatínek, jako, co byla jeho taková jako podstata. Já myslím, že se nám hodně věnovali, když jsme byli malí, že se snažili, to byla taková ta klasická rodina, že za komunismu, po víkendech jsme jezdili do Besky, kde jsem sestravy a
aby jsme unikli tomu smogu a trávili jsme víkendy spolu. Potom po revoluci začal podnikat, takže už s námi byl méně. V jakém oboru je, nebo podniká, nebo že je, co ho baví? On dělá takové ty potisky na porcelán a sklo, obtisky a keramika, sklo, porcelán. A maminka? Maminka je tiskařka, dělá s ním. A ta taky je takový rodinný, ty vždycky by se snažila právě najít tu rovnováhu mezi tou prací a tou rodinou. Ta, ta byla to pojítko takové. A tatínek nehrál na žádný, pokud jsi to zdědila, tu hudbu? To ne, nehrál. Mamka s náma zpívala od malička, ale nehrál nikdo na žádný nástroj. Takže nemáš tam v rodině nějaký, jako, jo? Nevím. To je zvláštní, no. V každém případě bych ještě musela teda, půjdeme ještě hloub do té rodiny, jo, protože určitě, my jsme tam našli nějaké téma, určitě nás budou zajímat i prarodiče, protože vlastně, jak jsem vždycky říkala a říkám to i tady znovu, že vlastně my ty, vlastně, jako kdyby ten charakter se dědí svým způsobem ob generaci, to znamená, že nás velmi ovlivňují právě prarodiče. Jo? Prarodiče jsou pro nás velmi důležití, takže to by mě zajímaly prarodiče. Ještě to si teda, ty prarodiče si trošku prokouknem, jo. A já tam právě cítím dvě ty energie, jo, jedna je určitě jsou obě dvě yangové, jo, já si myslím, že obě dvě jsou yangové, že se nám to bude dobře hledat, protože opravdu tam je vlastně k tomu stylu, který mi už v podstatě zpívačky asi už jako umí taky, jako už nasály, tak řeknu jenom takhle ty indicie, určitě je to hudba, jsou to ty šachy, v podstatě i ty studium cizích jazyků, což vlastně Katce šlo, takže to jsou tři indicie jednoho stylu, pro které jsou všechny ty tři indicie charakteristické. Jo, takže vlastně už by nám to mělo být jasné, mně to víceméně jasné je taky, takže já si myslím, že už budeme teď jenom hledat a budeme hledat a oblékat. Ale chci říct ještě, že Katka má v sobě, kromě toho, že ten styl je ale celkem jemný, tak má vlastně velmi silnou energii, takže mě by zajímalo, kde ta energie, od koho vznikla, jo? Kdo z svých rodičů byl takový, jako no, nebo prarodičů, jako, tam musí být někdo aktivní, akční. No, taška, on když se zapálí do své práce, tak, no, tak jede, jo, on je hodně do práce zažraný a tu práci miluje, takže. Ale je takový jako velký extrovert, tam někdo musí být v té tvojí rodině. Děda, možná, jo? Ten je velmi akční, nebo býval. Co dělal? Akademický malíř. On emigroval, takže já jsem ho viděla jenom jednou v životě. Takže spíš jsem slyšela, než že bych ho znala. Ale byl to takový díblík. Ano, tak tam to by už to nám být. Začíná. Tam by mohla být ta energie. Tam by, protože my tu energii vždycky po někom jako kdyby nasajeme. Ona není jenom tak, že se najednou můžeme být, že ty máš opravdu v sobě velmi silnou tu energii. Ty geny jsou prostě silná geny věc. Geny jsou, ano, no, geny tam jsou. No, já už vás potom nechám o tom soukromí si popovídat mimo kameru. Mě by ještě zajímalo, co třeba na tu vaši proměnu říká váš manžel, protože ten vás znal určitě před těma dětma, jak jste se oblíkala, jaký jste měla styl, potom v té mateřské, no a teď podpořil vás v té proměně. No, jo a ne. Myslíš si, že to nepotřebuju? Že přece je to jasné, že zajdu do obchodu a něco si koupím? Ano, může. Myslíš si, že je to opravdu ale je moc hodný. Já jsem si to od něho přála k narozeninám. A takže mi řekl, jo, jo, běž, kartu máš a pin znáš. Tak to je naprosto ideální stav. Takže se bude dobře nakupovat. Tak já už vás nechám, ať tady neprozrazujeme úplně všechno. Vás bych chtěla také vyzvat, kdybyste se chtěli do naší proměny přihlásit, tak pište na e-mail info@taniahavlicheka.cz a třeba to můžete být příště právě vy. No tak já se s vámi pro teď loučím, no a vy si nás samozřejmě zase vychytejte za 14 dní, kdy se můžete těšit na výsledek spolu se mnou. Já se budu taky moc těšit. Mějte se krásně. Ahoj. No a tímto se loučím i s vámi. Mějte se krásně, budu se na vás zase těšit příště. No ale nepřepínejte nás, protože hned po reklamách na vás čekají trendy z Palladia.